Musím nejprve vyjádřit velkou radost, že po několika měsících se konečně na plénum Poslanecké sněmovny dostává zákon o ochraně před škodlivými následky tabáku a jiných návykových látek. Musím říct, že z části jsem tomu rozuměl, že tady byla urgentní ekonomická legislativa a někteří poslanci se zřejmě obávali, že bouřlivá a dlouhá diskuze, kterou tento návrh zákona vyvolá, odsune tyto urgentní normy někam dozadu. Nicméně já bych chtěl říct, že se domnívám, že tento zákon je také velmi ekonomickým zákonem, protože důsledky kouření a vlivu jiných návykových látek na českou populaci jsou také určitě v mnoha miliardách, byť nejsou vidět okamžitě, protože není výsledkem kouření není jen rakovina plic, o které se to ví a o které se hovoří, ale spousta dalších zhoubných nádorů, ve velké míře i onemocnění srdce a cév a další nemoci. Takže já si myslím, že pokud se podaří tento návrh prosadit a schválit, tak to v důsledku povede k velkým úsporám z hlediska české ekonomiky. Já si myslím, že tento návrh je poměrně komplexní normou, protože neřeší jenom zpřísnění tedy zákazu kouření ve veřejných prostorách, v restauracích, tam, kde probíhá veřejné stravování, ale velký důraz klade i na ochranu dětí a mladistvých, velmi zpřísňuje možnost, jak se dostat k tabáku, k alkoholu a k těm dalším návykovým látkám. Já samozřejmě předpokládám, že ta diskuze bude velmi bouřlivá. Myslím si, že se k ní bude vyjadřovat nezvykle velký počet členů Poslanecké sněmovny. Nicméně já tu diskuzi vítám, protože si myslím, že to je velké téma a já bych chtěl přesvědčit všechny v Poslanecké sněmovně, že ten zákaz není namířený proti kuřákům, protože prostě oni sami jak si už mají tuto závislost a není to pro ně jednoduché, ale chce chránit tu populaci, která nekouří, chce chránit zaměstnance i v těch provozovnách veřejného stravování a já věřím, že diskuzi, kterou povedeme jak na plénu, tak pak ve výboru, předpokládám, že se podaří vydiskutovat ty věci a dojít k nějakému konsenzu. V některých věcech samozřejmě jsem připraven pro diskuzi, jsem připraven i podpořit některé pozměňující návrhy, hovořilo se například o zmírnění v oblasti těch elektronických cigaret, ale určitě nepodpořím pozměňovací návrhy, které by v podstatě ten zákon invalidizovaly a znemožnili by to působení, které má, to znamená dostat nás v ochraně před těmi škodlivými účinky na úroveň ostatní civilizované Evropy, kde jsme trochu řekněme, pozadu.